Tak přátelé, všechno mám zavolený, vyrážíme do Mikulova. Dneska tam budou slavnostní města a já jsem pozvaný, že vlastně po celém tom programu hraju až od 9 hodin do půlnoci, myslím. Takže samozřejmě tohle už je z videa, ale pokud tam budete, určitě napište aspoň dolů do komentářů, jestli jste tam byli a jestli se vám to líbilo. Takže v 9 hodin začínám, uvidíme, co mě tam čeká, kolik tam bude lidí. Celý týden pršelo, takže doufám, že dneska to vydrží. Zatím je celý den pěkně. Takže se na to moc těším. Jsem Mikulově, byl jsem pozván teda na tuto akci slavnosti města Mikulov a můžete vidět, tady tady strašně moc lidí, na to se hrozně moc těším, protože to bude fakt mega. Myslel jsem si, že tady bude prostě pár lidí, protože ten hlavní program, jako je Dan Barta a tak, to budou zítra, ale dneska je tady opravdu narvaný. Lidi prý začínají chodit, až teď tady vidíte ten podium, na který budu od 9 do půlnoci tady hrát. Takže se na to moc těším. A tady by nebylo aspoň video, abych tady nepotkal svého kamaráda Parečka. Čau, jak se máš? Dobře. Budeš i ve vlogu dneska. Oh yeah. V loni jsem hrál tady pro kamaráda majitele tady téhleté úžasné palačinkárny a kavárny, Cafe Pala. Hrál jsem tady vpravo, jak je místo té lavičky. A dneska budu hrát tady přímo na pódiu. Knock on heaven's door, hey, hey, hey. Knock, knock, knocking on heaven's door. She's so sad and me, so she can't come down. Knock, knock, he's through. Tell me name, not to say that he's missing body. So who the hell do sebou. Byla to obrovská jízda. Já vůbec nevím, jestli jsem něco stihl natočit, ale to bylo prostě parádní. Jako myslel jsem si, že prostě zahraju pár písniček, lidi budou poslouchat, bude to prostě v pohodě, ale zvrhlo se to v obrovskou show, kdy jsem prostě v 9 hodin začal hrát a hodinu jsem hrál v kuse. Bylo to neuvěřitelné, lidi pařili, prostě tleskali, pískali, bylo to skvělý. Mikulov je prostě best, fakt best, strašně rád tady zpívám. Lidi jsou tady prostě skvělí a do půl jedné, prostě do půl jedné ještě další dvě hodinky prostě hrál jsem o 106. Prodal jsem snad celý repertoár, který mám, ale bylo to fakt skvělý. Úžasná akce, lidí bylo hrozně moc a musím teda říct, že doufám, že zase příští rok se to rozopakuju, protože tady v Mikulově na tom náměstí to bude boží. S
slavnosti města Mikulov ukončeno, hotovo, vyřešeno. Mějte se krásně, doufám, že se vám tenhle ten vlog líbil. Zase někdy zkusím příště, jak pojedu někam hrát a budu moc rád, jsem unavený, ale chtěl jsem to dotočit. Budu moc rád, když dáte like, odběr, však to znáte, prostě takový ty věci, bez kterého by se to nedalo, aby se to rozšířilo. Díky moc za vaši podporu, že koukáte a mějte se pěkně, mějte se krásně a uvidíme se zase u dalšího videa. Čau!